Muzeum města Ústí nad Labem po roce opět zaplnila strašidla. Na pohádkové odpoledne plné her a soutěží jich letos dorazila celá řada. Pro radní čerti sice tentokrát zůstali doma, ale i tak bylo rozhodně na co se dívat. Do muzea totiž zavítali postavy, kterých se kdysi báli naši předkové. Vzhledem k tomu, že teď právě se nacházíme v výstavě Staré pověsti české, tak jsme ty strašidla letos skutečně dali s touto tématikou to, co Jirásek napsal, že čeho se staří Slované obávali, tak tyto postavy jsme vybrali a na ty jsme vymysleli nějaké úkoly. Máme tady polednici, máme tady Vesnu, bohyni jara, máme tady jezinky, které vylupují dětem oči. Samozřejmě vědma, tak tu jsme umístili v knihovně. Lesní víly, vodní víly, tak na lesní víly děti musí tentokrát se trošku zamyslet nad ekologií, nad čistotou našeho lesa, co se v lese smí, co se v lese nesmí, protože to prostě chceme zdůraznit, aby to znali ty děti. Máme tady právě rozdělení stanoviště taková naučná, ale pak i tvoření, máme stanoviště na šikovnost, takže právě jsme se snažili, aby si vyzkoušeli úplně všechno. Nejenom to tvoření, nejenom ten sportovní výkon, ale také ty vědomosti, aby si odnesli. Kdo se snažil a strašidlům neodmlouval, mohl se v průběhu akce i posilnit sladkou odměnou. Pohádkových stanovišť bylo letos celkem 12. Hrdinové, kterým se podařilo splnit všechny zadané úkoly, se nakonec v Císařském sále setkali se samotným Alojzem Jiráskem. Autor Starých pověstí českých se v průběhu dne seznámil s více než tisícovkou statečných a muzeum si díky tomu může gratulovat k velmi vydařené akci. Tou další a snad neméně úspěšnou bude podzimní tvoření, které instituce pořádá 9. října. Sedm šestičlenných týmů základních škol z Litoměřic, okolí a z německého města Chemnitz předvádělo v pondělí v Litoměřickém domě kultury své technické znalosti a dovednosti. Technický klub mládeže fungující při Domě dětí a mládeže Rozmarín zde totiž pořádal druhý ročník technických her spojených s Merkurmánií. Vítězem soutěžní části se stalo družstvo základní školy na Valech v Litoměřicích, druzí skončili školáci ze základní školy Lingva Universal a třetí ze základní školy Havlíčkova. Vítězné družstvo se domů odnášelo tablety, stříbrné a bronzové týmy, data úložiště a MP4. Ostatní účastníci si pak do svých škol odváželi stavebnice Merkur. Školáci soutěžili hned v několika kategoriích, přičemž jednou z nich byla i prezentace vlastních projektů. Moji svěřenci si připravili prezentaci vůbec o stavbě tunelů, protože jsme vycházeli z toho, že tady v Litoměřicích tunel máme, spousta lidí už o něm neví, tak jsem to chtěl žákům trošku přiblížit, takže jsme si připravili několik pokusů, jak se takové tunely staví. Vyzkoušeli si žáci nejdřív stavět v nějakém nesoudržném materiálu, v písku, takže jsme udělali takovou technologii, kde teda razili pod štítem, to je velmi bavilo, a potom jsme udělali druhý pokus, to je asi bylo ještě víc, protože tunely se někdy razí i pomocí výbuštiny, takže jsme si sestavili takový model tunelu, připravili jsme ho, navrtali a odpálili si žáci pod mým dohledem samozřejmě tunel. Soutěže jsme připravili elektromotor, například jak funguje větráček a cirkulárka. Prostě jsme si jakoby hráli s tím, jak aby jsme nějaký takovýhle z domácích věcí, aby jsme vyrobili nějaký takovýhle pokusy třeba a takhle. My tady ukazujeme dětem naše Lego roboty. Třeba tady na začátku máme naši kytaru z Lega a tamhle spolukolegyně ukazují bojového robota EV3 a ještě nějaký další naše výtvory. Úkolů měly ovšem školní týmy ještě mnohem více. Dalším úkolem, které teda školy měly nebo týmy, tak bylo sestavení vozítka s pohonem pastičkou na myši. My jsme to nazvali šílený myšohry, tu soutěž, a budou soutěžit vlastně ve dvou disciplínách, a to je rychlost a vzdálenost. Pak měli ještě třetí úkol a to byla vlastně taková drobná elektronická stavebnice, kterou si sestavili vlastně ve škole taky, a požadujeme, aby teda byla funkční, aby teda fungovala ta elektronická kostka, a potom si měli vytvořit jakýsi design nebo obal na tu kostku, a to bude zase hodnotit porota. Takže to jsou ty soutěže, které si teda týmy
museli přinést teda na technické hry. No a potom budou následovat další soutěže, což je, zase jsme nazvali skafandr pro vejce, to znamená obal z materiálu, který mají v krabicích pro vajíčko, a s vajíčkou budeme zkoušet výdrž obalu s chozením z balkónu. Potom bude další soutěž, a to je teda střelba z katapultů, které zase vyrobili ze součástek, které měli v těch krabicích. Budou teda střílet na cíl, na terč, zase se budou počítat body. A v neposlední řadě bude vlastně výrobek z merkuru, který budou sestavovat jednotlivé týmy na čas a zase budou ohodnoceny podle teda pořadí. A posledním úkolem je pro týmy takový obecný test z technických znalostí. Takže to jsou vlastně soutěže, které letos jsme připravili pro jednotlivé týmy. Připraven byl také doprovodní program, jemuž vévodila Merkurmánie. Ta představila fenomén světově proslulé stavebnice Merkuru za účastí jejího největšího sběratele na světě Jiřího Mládka či současného vedení továrny na technické hračky. Tady vidíte ukázky učebních pomůcek, které slouží k získání nejen zájmu mládeže o techniku, ale především pochopit základních věcí. Protože máme tady třeba ukázku, co to je servomotor, co to je čidlo RGB, které určuje barvu, pak tady máme optickou závoru, máme tady dopravník, máme tady robota, který si musí postavit student sám, mechanicky, zapojit ho elektricky. Cílem technických her bylo probudit v dětech zájem o tvořivost, kreativitu a ukázat, že technika není jen zdrojem poučení, ale i zábavou. Což se podařilo, jak zkonstatoval Jiří Rudolf, zakladatel technického klubu mládeže v Litoměřicích, který před 3 lety začínal s 9 školáky, přičemž nyní do klubu dochází již téměř 100 dětí. I proto v Litoměřicích vzniká Ústav technického vzdělávání, který byl v úvodu technických her poprvé oficiálně představen veřejnosti. Smysluplnost projektu v době, kdy se firmy potýkají s nedostatkem technicky nadaných lidí, ocenil i přítomný zástupce Svazu průmyslu a dopravy České republiky David Vondrák, stejně jako zástupci firm Henlich, Balkan Karlovochemie či TRCZ, kteří vyjádřili ochotu se na finančně náročném chodu ústavu v budoucnu podílet. O projektu Ústavu technického vzdělávání vás budeme blíže informovat v některém z příštích pořadů. Zastupitelstvo mládeže v Litoměřicích opět testovalo prodejce tabákových výrobků, zda dodržují zákon a neprodávají cigarety mladistvým. Ve spolupráci s městskou policií se nezletilí členové zastupitelstva vydali do ulic města a zkoušeli si na různých místech koupit cigarety. Výsledek je značně nelichotivý. Cigarety byly nezletilým prodány ve 4 ze 7 případů. Mládež si chtěla vyzkoušet, jak v našem městě v podstatě zákaz prodeje nikotinových produktů funguje, jestli provozovny respektují zákon a jestli ho dodržují. Zároveň sami mají dost přátel, kamarádů, kteří jsou nezletilí a tyhle ty produkty, cigarety si kupují, takže bychom chtěli takhle poukázat na to, že některé provozovny vystupují protizákonně a nabízejí mladistvým nezletilým produkty, které by neměly vůbec prodat. V případě porušení zákona zasahovali strážníci městské policie a hříšníkům uložili blokovou pokutu. Ty vybrané peníze ty se použijí tak, jak rozhodne zastupitelstvo mládeže, pravděpodobně dá na nějaký užitečný účel, takže uvidíme, co vymyslí, a ty peníze skutečně půjdou někam tam, kde budou potřeba. Minule šli do nemocnice na dětské oddělení na nákup hraček. Zastupitelstvo mládeže hodlá akci opakovat. Prodejci tabákových výrobků by si proto měli dobře rozmyslet, zda prodají cigarety mladším osobám bez předložení občanského průkazu. Šestá divadelní benefice ochotnických souborů, která v polovině října probíhala v Litoměřickém divadle Karla Henka Máchy, překonala všechny rekordy. Letos byla totiž historicky nejdelší. Trvala celý týden a divákům nabídla 12 představení a další program. Nevšední podívanou příchozí nenechali bez odezvy a na konto Litoměřického centra pro náhradní rodinnou péči přispěli sumou 121 tisíc korun. Tato částka bude použita na projekt doučování dětí v osvojitelských a pěstounských rodinách. Vlastně díky této částce se nám podaří odučit 1400 hodin, tak přibližně. A ještě teď nemůžu z hlavy říct, kolik to bude dětí, ale to se určitě jako včas dozvíme.
A já teda moc děkuju, protože tato akce začala vlastně úžasnou vernisáží fotografií z našich rodin. Pokračovala celý týden nádhernýma představeníma a vlastně celá tato akce se nesla v duchu Fandíme náhradním rodinám a dneska vím, že vlastně 921 lidí podpořilo tuto dobročinnou akci a tolik lidí vlastně nám fandí a fandí náhradním rodinám a myslím si, že si to opravdu moc zaslouží. Takže děkuju všem. Letošní divadelní benefici podpořil i herec Luděk Munzar a jeho nadace, která na vzdělávání dětí v náhradní rodinné péči přispěla částkou 25 tisíc korun. Charismatický herec navíc k dobročinné akci přispěl i besedou s veřejností. Přišel jsem, protože jsem to slíbil, ale už je to dávno. A myslím si, že ta vaše činnost je bohulibá. Dneska se všechno přepočítává na prachy a na peníze. Nechci si hrát na chytrýho. Zdá se mi, že ten individualismus se rozprostírá. Mám strach o mladou generaci, protože je sama. Nebudu smutnit. Věřím, že to všechno dobře dopadne. A přeju všem moc zdraví. A učte se všichni. Svou účastí benefici podpořil také starosta města Ladislav Chlupáč. Pozitivní dojmy z celé akce nijak neskrýval. Úžasná, vítaná pomoc, protože není jednoduché v rámci pěstounských rodin fungovat a stačit vše, co teda to přináší, včetně učení se s dětmi a tak dál. Takže určitě dobře zaměřená akce a velké poděkování patří všem ochotnickým spolkům, všem, kteří se podíleli na přípravě organizaci této akce. Divadelní benefice ochotnických souborů každoročně organizuje Hynkovo Hravé divadlo v čele s principálem Romanem Munčinským, který doufá, že na přes rok se do této akce zapojí kromě osvědčených divadelních souborů i další instituce. Vítán je každý nápad. Já myslím, že se benefice stala něčím opravdu výjimečným, velkým a my můžeme pomoct i dalším lidem, kteří mají podobné nápady a chtějí něco realizovat, v tom, že je připojíme do naší benefice, ať se nám klidně přihlásí a my je umíme i zpropagovat. Můžou být součástí tyhle ty velké akce, vlastně jedný z největších kulturních akcí, teďka už můžu říct v Litoměřicích za běžný rok. Letos se třeba zapojila knihovna Karla Hynka Máky a dílna D65, která uspořádala workshop, dále Music Club Baronka, ve kterém se konaly vlastně 4 koncerty, promítání filmu. A podařilo se nám získat dalšího sponzora, nadaci Munzarový, a připojili se vlastně i další menší dárci, jeden dokonce anonymní, který dal 5 000, pak to bylo firma Gabriel a přidávají se spoustu a spoustu dalších. Benefice byla naprosto úžasná, strašně moc děkuji všem, kteří se do toho zapojili a vlastně bez kterých by se to vůbec neuskutečnilo. Je to ohromné množství lidí, divadelníků, sponzorů, zástupců města, zástupců divadla Karla Hynka Máchy a městských kulturních zařízení. Děvčata z poradny výborně se spolupracovalo, za 6 let jsme dokázali vybudovat něco, co je, bych řekl, na severu Čech, možná i v Čechách ojedinělá akce a myslím si, že další ročník bude zase o něco kousek dál, bude zase o něco lepší, větší, zajímavější, jak pro diváka, tak i pro ty děti v té náhradní rodinné péči, pro který se to vlastně vůbec dělá, pro divadelníky a myslím si, že jsme naprosto spokojeni s takovou úžasnou částkou. 6 let fungování divadelní benefice Litoměřickému centru pro náhradní rodinnou péči už dohromady přineslo 321 tisíc korun. Slavnostní koncert na závěr oslav 70. výročí ukončení druhé světové války a k výročí republiky proběhne v Severočeském divadle v Ústí nad Labem v neděli 25. října od 17 hodin. Účinkují orchestr a sbor Severočeského divadla pod vedením Miloše Formáčka, trubači hradní stráže prezidenta republiky, pěvecký sbor Severočeské konzervatoře v Teplicích a solisté Gabriela Beňačková a Miroslav Dvorský. Před zahájením koncertu proběhne slavnostní předání
uznání ceny hejtmana Ústeckého kraje za rok 2014. V sobotu 24. října proběhne v prostorách Litoměřické severočeské galerie výtvarného umění v pořadí již 9. den dýní. Akce začne v 15 hodin a potrvá až do večera. Malí i velcí se mohou těšit na pestrý program plný her a soutěží. Samozřejmostí je například pečení zvykoslovného pečiva, takzvaných dušiček. Chybět nebude ani prodej textilních a keramických výrobků z chráněných dílen, lampionový průvod a ohňová show. Litoměřická galerie Nikol zve všechny milovníky umění na vernisáž výstavy obrazů a grafik Jarmily Janůjové. Proběhne už tuto sobotu 24. října od 16 hodin. Jarmila Janůjová se narodila v Praze a samostatně vystavuje už od roku 1975. Její díla jsou hodně zastoupena v českých i zahraničních soukromých sbírkách. Vysílání můžete sledovat také díky firmě KIS Plus Litoměřice, prodej a servis zahradní techniky, motocyklů a skútrů. Právě teď je ta pravá chvíle přihlásit se k dálkovému studiu Vysoké školy v Litoměřicích. Nabízíme bakalářské a magisterské studium v oboru veřejná správa a regionální rozvoj ve spolupráci s provozně ekonomickou fakultou České zemědělské univerzity v Praze. Výuka i zkoušky o sobotách a nedělích jednou až dvakrát v měsíci. Přijímačky se nekonají. Více na www.školaekonom.cz. Vydání zpravodajského měsíčníku Litoměřicko 24 můžete číst také díky těmto sponzorům. Děkujeme, že podporujete regionální zpravodajství. Hrad Litoměřice je multifunkčním prostorem, ve kterém se historické potkává s moderním. V nejvyšším patře budovy se nachází expozice českého vinařství, kde lze vína také ochutnat. Hrad disponuje okouzlujícím moderně vybaveným konferenčním sálem, který pojme až 180 osob. Ve sklepních prostorách nechybí stylová degustační místnost, navazující na archiv vín. Hrad Litoměřice to je místo konání mnoha kulturních akcí a báječných setkání nejen při sklence výtečného regionálního vína. Památník Terezín, to je malá pevnost, muzeum Geta a Magdeburská kasárna, krematorium, kolumbárium, obřadní místnosti a ústřední márnice, modlitebna z doby terezínského geta a replika mansardy, které tvoří unikátní památku obětí rasové a politické perzekuce v letech nacistické okupace. Prohlídky, výstavy, dokumentární filmy, koncerty, semináře, výzkumná a vzdělávací činnost a mnoho dalšího. Památník Terezín, historie, která nesmí být zapomenutá. Tříleté denní a kombinované studium pro absolventy střední škol zakončené absolutoriem nabízí Škola Ekonom Litoměřice. Moderní formy výuky, individuální přístup ke studentům, možnost studovat po internetu, odborná praxe ve firmách, více na www.školaekonom.cz. Optika Klingr, jediná optika v Litoměřicích s bezbariérovým přístupem. Dioptrické i nedioptrické a sluneční brýle, brýlové čočky, obroučky a příslušenství. Odborné poradenství, 23 let zkušeností, profesionální měření zraku při nákupu brýlí zdarma. www.optikaklingr.cz. LTNet.cz nabízí základní služby připojení k internetu, televizi a telefonování domácnostem a malým firmám. Zároveň profesionální služby v oblasti výstavby a propojování sítí určené náročnějším zákazníkům. LTNet.cz Internet Provider. Vysílání regionální televize Litoměřicko můžete sledovat také díky firmě CNG Expert, prodej a servis vozidel CNG. Do Ústí nad Labem zavítala kapela Fleret, pětičlenná hudební skupina, jejíž kořeny sahají až do roku 1982, v místním národním domě pokřtila svoje zbrusunové album s názvem Hopa Baby. My tady jezdíme do toho sálu už mraky roku a hráváme tady, tak nemůžeme vlastně severní Čechy vynechat a kde jinde než Ústí nad Labem, tady národní dům, to máme strašně rádi. Takže proto dneska tady bude křest, dvorní kapela Valašského království si pozvala i kamarády, kapelu Pozdní sběr, no a budeme si tak tady prostě hrát, slavit, já myslím, že tak minimálně 3-4 hodiny muziky.
Album Hopa Baby obsahuje dohromady 14 skladeb. Nahrávalo se v Ostravě a autorem hudby k většině textů je frontman kapely Zdeněk Hrachový. Přestože obvykle si Flerec vydávání desek dává na čas, album vzniklo rekordně rychle. Na kvalitě prezentovaných písní to ovšem znát rozhodně není. My jsme byli rychlí tentokrát. My jsme normálně o přípravu třeba rok, dva. Je pravda, že od posledního alba už je to 4 roky, ale my jsme tam vytáhli nějaké staré texty a staré věci, co jsme hrávali s Vlastou Redlem. A textaři mi v lednu dali tolik úžasných textů, že já jsem asi během měsíce měl najednou snad 7-8 nových písniček. Takže jsem si říkal, teď máme na desku, tak jdeme točit. No, takže tentokrát to bylo strašně rychlo, spontánní akce. My jsme z Vizovice, což je hlavní město Slivovice, ale spíš jsme taková dědina valašská, kde se uznávají hodně ještě takové ty lidové tradice a tady tyto věci. Takže je to spíš takové o tom trošičku malinko návratu do toho, jak se žilo zdravě, jak se žilo krásně a tak. Takže si myslím, že takové normální písničky z přírody. Slavnostního křestu spojeného s koncertem se v Ústeckém národním domě zúčastnil také Josef Vejlupek, šéf realizačního týmu Mezinárodního festivalu Porta. I přesto, že díky své funkci už viděl a slyšel doslova stovky kapel, Fleret ho stále oslovuje. Deska Hopa Baby se prý navíc řadí k těm velmi povedeným. Já znám Fleret mnoho let a myslím si, že čím dál tím lepší, že zraje jako víno. Každá nová deska, za ní stojí spousta práce těch muzikantů, jednak ty autorský a jednak teda ty interpretační. Myslím si, že je velice podařená a věřím, že se bude dobře prodávat a přeju posluchačům, ať se jim líbí. Minulý víkend patřil na litoměřickém výstavišti Zahrady Čech Gastro Food Festu. Třetí ročník akce, určené všem milovníkům dobrého jídla a pití, sebou přinesl řadu novinek. Tou první a zásadní byla změna organizátora. Společnost Zahrada Čech se díky předchozím dvěma úspěšným ročníkům dohodla s původním provozovatelem na odkupu práv této akce. Druhou změnou byla délka festivalu. Z původního 3denního konceptu organizátoři pro letošní rok zvolili víkendovou podobu a na úspěšnosti akce se to nikterak neprojevilo. My jsme spokojení jak z vystavovatelského hlediska, tak samozřejmě z toho návštěvnického. A sobotní návštěvnost předčila naše očekávání, protože tolik lidí, kolik přišlo v sobotu, tu v loňském roce bylo za celé 3 dny. A máme radost i z toho, že vystavovatelé sami byli velmi spokojení. Dostali jsme řadu děkovných e-mailů, za které jsme velmi vděční a chtěli bychom poděkovat všem, kteří se podíleli na Gastro Food Festu. Vystavovatelů a prodejců bylo celkem 60. Obsadili jsme 3 haly, byl obsazen pavilon A, pavilon H a nový stan a venkovní plocha patřila farmářům. Celková návštěvnost byla 8000 návštěvníků. Další z novinek letošního Gastro Food Festu bylo rozšíření nabízeného sortimentu. Návštěvníci i vystavovatelé mohli využít novou sekci doplňkového prodeje, který spočíval v nabídce zboží do kuchyně, nádobí, parních hrnců, vakuovaných surovin a podobně. Více bylo také zábavy, kromě kuchařských S, kterými byl jeden z dua klusy v akci Filip Seiler, legenda české poctivé kuchyně Jaroslav Sapík, porotce z první části soutěže Masterchef Radek Schubert, vítěz televizní soutěže Na nože Robert Zatloukal, kuchař z pořadu Když vaří táta Martin Polačko, Martin Svoboda, Lukáš Uher či Jan Heřmánek, bavil příchozí při ochutnávkách specialit také doprovodní kulturní program. Na venkovním pódiu vystoupili známé místní kapely jako Rostě Pechoušek, Express Litoměřice Praha v podání Marka Ženkla, kapela Atyp nebo kapela Fonotest a každý den festivalu zpívala své muzikálové hity také Daniela Šinkorová. Kulinářské umění předních restaurací nejen ze severu Čech a cooking show uznávaných kuchařských mistrů doplnila rovněž degustace lahodných českých, moravských i zahraničních vín. Mini pivovary představily své speciální edice piv a nechyběly ani prodejci delikates a doplňkového sortimentu. V duchu podtitulu Gastro Food Festu na Zahradě Čech gastronomie z celého světa na jednom místě byla k mání kuchyně mexická, italská, francouzská, americká, řecká, japonská a samozřejmě
samozřejmě tradiční česká. Specialitou byly pak molekulární kuchyně, snoubení vína a paštik, velká sírová nakládačka a mnoho dalšího. Vše pod významnou záštitou Asociace kuchařů a cukrářů České republiky. Ve spolupráci s okresní agrární komorou Most se představily i vítězné regionální potraviny v kategorii regionální potravina Ústeckého kraje roku 2015 a potravinářský výrobek Ústeckého kraje, kraje Přemysla Oráče. Gastro Food Fest byl poslední velkou akcí na výstavišti. Pro zahradu Čech ale ještě sezona nekončí. Gastro Food Fest vlastně ukončil výstavní sezónu zahrady Čech, ale samozřejmě ostatní akce, které tu jsou plánovány, jako je second-handový výprodej společnosti Marvel, tak ten pokračuje dál. To znamená, že my postupně začneme zazimovat výstaviště a budeme postupně zprovozňovat tenisové kurty. Mimo areál nás ještě čekají dvoje farmářské trhy a ke konci roku vánoční trhy. V sobotu 24. října proběhne v prostorách Litoměřické severočeské galerie výtvarného umění v pořadí již 9. den dýní. Akce začne v 15 hodin a potrvá až do večera. Malí i velcí se mohou těšit na pestrý program plný her a soutěží. Samozřejmostí je například pečení zvykoslovného pečiva, takzvaných dušiček. Chybět nebude ani prodej textilních a keramických výrobků schráněných dílen, lampionový průvod a ohňová show.